Báchorka, dívat od taškáři z Konic, nezná světa hranic. A abych v rýmu pokračoval, pak dím, žádná krásná pana, ani žádný panic, nevyhne se v komedii naší pravých českých pranic. Milé dámy, vážení pánové, teď mi došla slina. Nevadí. Nože tedy, prolog končí, komedie začíná. Hej, jakože se Vodzilka jmenuju. Nikdo mě nebude poučovat, co je to pořádná muzika. Já vím, co se ve světě nosí. Síla duchů, plane, pospějme ven na bílý den. Tohle je tvůj syn. Ano, syn můj, hřích můj, hřích lesní pany, za který mě lesů panovnice ze své říše vykázala a uvrhla mezi polednice. Spanilý mládene, šupat slučí. Co se to děje? Vando, to je zázrak, taková hudba. Udělej pauzu, počkej, já už nemůžu, já už jsem starší člověk. Co se vám stalo? Od astrání, vyslyš prosím moje přání. Ať nejsem hodna zraku tvého, zjev se prosím, nežádám nic zlého. Vaše prosba snažná srdce moje oblomila, tudíž jsem jí povolila vejít v bránu říše mojí, aby řekla žádost svoji. Jedno oko nezůstalo suché. Všechny mi nyní všichni pozor. Švanda se dá do vlaku, co právě rychlost nabírá. Švando, tam máš namířeno. Do Vídně, tam musí každý Čech. Incezně ulice. Incezně ulice. To je terno. Švando, máš se okamžitě dostavit do Královského paláce k princezně ulice, teda... Z ulice. Je prý od malička tuze plačtivá, smutná a plačtivá, a když ji rozveselíš, tak nás čeká... Tebe... Tučná rodina. Nerouhej se, neposkvrňuj matčinu památku. Kdo jste? A co chcete? Přicházím tě ve jménu tvé matky vysvobodit. Vy znáte? Znám. A kdyby tě slyšela, srdce by jí puklo žalostí. Žalostí? Tak proč o sobě 37 let nedala vědět? Hraj, synáčku, hraj! Tvé duny tě ochrání! Hraj, synáčku, hraj! Moci tvojí uchvácena, právu tvému pokořena, klečím paní před tebou. Milování, já všechno si vzpomínám, na všechno si vzpomínám. Dobrá, už ho nechte. Je, to je rozumná řeč, Vando. No, a co Dorotka? Mám ti ještě jednu přidat. Copak nevíš, že za tvé lhaní skončila ve vězení? Ví Bůh, jak chudera hledá cestu domů. Chudinka malá. Hodina duchů odbíjí Dudágena. Ve jménu páně, ve jménu lásky! Zácní pánové,
Děti a vojsko Polovic, loučte s vámi naše převýborné, slavné teátrum.